Takže ahoj, já vás zdravím u mého Guest Stories a bez dlouhých řečí hned začneme. Takže pustíme si můj svět. Já už jsem tady od prvního dílu trošku těžil, takže si vydáme dolů. No to je doba. A už slyším zombie. Tady mám označené torčema. Našel jsem první diamanty. No tak to byl jenom jeden, tak to byl fakt slabota. A to ještě jeden. No a co jsme na krumpa, že bychom se mohli vydat do netheru. Nic. Špatně, já jsem se těšil. Že už dneska jdeme nether a ono nic. Nevadí, jak se teda inventář. Tady to už jsem včera natěžil, to je v tomto dole redstone, lapis, zlato, železo, trošku uhlí. Tak se máme cobblestone a hlavně lištu. Zase bych tady nespadnul do lávy, jak jsem šikovný. No, tak podíváme se po dalších diamantech, tady už jsem si to trošku zalil vodou. Zničíme tu ty pavučiny, protože mi to akorát zpomaluje. A aspoň budeme mít stringy na... Jenom pochodně, to je na jedno. Jo, mám pochodně, já jsem blbec. Tak. Musím osvětlovat, protože tady je prd vidět. Láva. No to je redstone, je lapis. A já bych chtěl diamanty. To si jasné. No to tam teče nikam, zastavíme tu vodu nejdřív. Tady je nepříjemné. Tak. A už si koupit ten redstone, sice tady je mi to ještě na prd, ale proč ne? No jinak, co bych tak řekl? Rozhodl jsem se i díky mým kámošům, že budu točit let's playe. Uvidíme, jaký to bude mít úspěch. Tady. Kopeme to zlato, to nejdeš na prd, ale tak. Můžu si udělat hodinky. Jinak budu samozřejmě vděčený za palce, komenty, odběry. Komenty můžou být i, co bych se měl změnit, nebo tak. Nevím, o čem bych teď mluvil. Rozkopem ty pavučiny, tady to se hnusne. No. Pitomá voda. Zaděláme hned. No a kolej mi to vytěžil. Takhle bych si tež mohl. No sakeru, to není dobrý nápad. Ten redstone. No, zase nevím, odkud jsem přišel, taky dobré. Doufám, že najdu nějaké diamanty. Ježišmarja, další voda, další pavučiny, tak miluji. Ježišmarja, pitomé doly. Akorát zpomaluje. Drží ty pavučiny, vyseknou, to bude asi. Tři dní. No pojď sem. No slyším Perryho. No nemůžeš na něco. A je blbý. No. Seknu v pavučině. To se mečím, že? No spawner. To už to je dobrý. Tak ho hned zničím, ani nevím. Kde je povod, no tak to zrovna nemusím mít. Jo, to je ten. No, dobré, dobré. Takže to je spawner hnusný, no konečně. To rozkopem. Počkat, zase tam spadnu do lávy ještě s těma diamantama. Jak se vůbec nedivil. No, no to je jedno, to
hlučina mi nezabije. A tam nejdu teďka. Slyším tě, Perry, ale nejdu za tebou. Myslím tě. Skalík. Aby asi měl lečem, že? Ne krupačem. Tady to trošku světlím, to také tmavé. Já se nemám čeho asi najíst. Samozřejmě, tu nemám nic u sebe. Maréta, ty zombie. No to nebudu tam teď. No, nevrčte s tím, vám to nepomůže. Ještě jdu kopat lapis. No, dodělali jsme krumpáč a to vůbec nevadí, si udělám železný. Kurde, odkud já jsem přišel? Pitová voda. No to bych neměl se zastavit. Počkej, já se tam osvětlím, abych trošku viděl, jak to je vysoko, no dost. No to je jenom uhlí, to vidím zlato, tak to si vytěžím. No. Vybytek nepotřebuju. No, tak. Dobré, vrčte si. Je. Dobré, ticho tam. No, sečme pavouka, koslivce. Fakt nemám chuť. Se teď. Tady, s monstrama. Štvát. To už fakt nevím, odkud jsem přišel, ale... To je špatné. Tady udělám ještě ten druhý krumpáč. Je, to je takový komplex, jo. Tak já bych tam měl jít někde. Jo, tu jsem šel, ano. To se nejsem vůbec jistý. No, vykopneme si to železo, to neuškodí. To je na stropě. No a dneska bych si chtěl udělat takový nějaký lehký přístřežek. Tak jo, tu už jsem byl vlastně. Jo, tu jsme byli, no. Jo, to je ten lapis, jo, tu jsem nebyl ještě. Zkoumáme. Tady by mohla být někde ta česta. A diamantíky by se hodily. Jsem se chtěl už dneska vydat do netheru na ty gasty a zase prd. Ach jo. No ještě bych si měl dojíst, bo už nemám moc. A je. No. Já jsem to věděl. Je zase tady. No tak počkej, já to stopnu a pustím to, až budu zase doma. No takže už jsem tady. No musím rychle. Dal jsem si peaceful, aby zase mě tam něco náhodou nepřekvapilo. Jdu si rychle pro ty diamanty, doufám, že tam ještě budou. No. Letím hned dolů, no běž, tak. Samozřejmě, že už nevím, kudy jsem zase šel předtím. Už jsem mírně nervózní, protože o ty diamanty bych nerad přišel. Samozřejmě zase jsem si uvědomil, že jsem si zapomněl měřit čas. Takže asi to zase bude trošku přetáhnuto. Ano, tady jsem byl. Tady byl ten creeper. Myslím. Jo, jsou to moje věci. Fajne. Je, no, tak to má radost. Si vytáhnu ty torče na hlištu. Stojí jen trošku pořádek. To nepotřebuju tu mít. Potřebuji se ten krumpáč. No, teď.
Ježiš, tohle chlastu. Vyhodím, masakru. Nepotřebuju tohle, potřebuju. Si radši schovám boty, si dám na sebe. No, dobré, to nechám si už tak neosvětlovat. Jo, ještě si zapnu zase ty svině. Tak. A je to možná ten dřevěný krumpáč, ten je fakt platný. Voda tu teče. To rozseknu. No co to je zastavěné, to už kašlu. No to dřevěný dotěžím. Zbytečně si budu plítvat ten železní. To je škoda. Ten dřevěný stane na prd. No tam už nejdu. Prděc, ten jak tam bude. Nic. Na tady lapisu. To je tež celkem k prdu. Kdyby se aspoň trefil blbče. No. Výjimečně. No, pošami. Tak se hledám na kčiništu. No, šípka na to. Prd. To hlava tu vypadá nebezpečně. Ještě pojďme po diamantech, to už jsem byl. A to je tu řevé ze všech stran. No už je to blízko, někdo je ve vodě. Ty vole. Nepříjemné. A tu je prdele. Jo, tam je. Oni ještě neviděli, no už jo. Nebo ne? On mi nestřílí. Škoda, bych to mohl. Tyhle. Opravdu zvýšená inteligence mobů. No pak to teď na mě skočí, ne? Já to podkopu? No. Pojď sem ty. Tak. Rychle nahoru, než zase někdo přileze. No, musím si udělat ten vlnu ze stringu, protože jsem nenašel ani jednu ovci. Velice chudý svět. To je doba. No, už je den, no tak tam je zase. Zase se nevyspím, zase nebude spawn point. No, takže co tady máme za úlovky? Asi to tady hned dám. To zarostlo. Co hned dám tady smažit? Ten bordel, co jsem našel. No, ty stringy. Postala se potřeba tři vlny, takže si to udělám takhle. No. To hodím, musím si udělat pořádek, to mám docela bordel. No jinak tam není nic, myslel jsem, že tam něco bude zajímavějšího, ale je tam slepá jeskyně, mám to tady osvětlené už, ale no, osvětlené. Jak se to veme? No moc tady toho není. Spíš nic. No, tak. Tady ještě budu v budoucnu využívat na nějaké enchantovací místnosti nebo tak něco. Ale to mělo až... Blbé tady. To mělo až to je s tím, ale já mám tam, já jsem si říkal.
najdu v první epizodě Dia a hlavně nic. No ale je to vlastně druhá epizoda, ale pojmenuji to jako epizoda první. Protože to bez toho mikrofonu to budeme testovací epizoda. No tak co bychom to tady tak mohli dělat? No. Tady si udělám pořádek trošku. Já si nechám u sebe. Já už vím, co budeme dělat. Já si vám nějaký cobblestone. Budu tam potěžit dřevo, ale to si hodím tu. Jo, to si udělám brnko. Takže. Čepka. Nebo helma vlastně. Čepka. Já nevím, jak se tomu říkat. Tady tuto. Předek. Gatě nebo kalhoty a boty. No, jsem krásný. Jo, ty asi to hodím radši, bo těch mohl velice lehce přijít. No, tolik redstone, to je mi fakt platné. Žebříky nechcu, to nechcu. Kosti napřed. Boty, to. No to si nechám potom ještě. No ještě to zhasne. No to je jedno. Si vemu to není třeba tak moc, tak. No. Měl bych si udělat nějaké krumpáče ještě. No to zase nemám dřevo. Čekaj, budu potřebovat dva. Z toho nic neudělám, takže. Čtyři. Aha. No a železo zase v čudu. No, to je no. Já jsem šikovný, já jsem si to vyhodil, no. Ten jeden. Takhle, no. Šípky tu ještě vyrazím. No, 17 to není moc. Počka, na co budu potřebovat, no sekiru budu potřebovat, ale. Ale si udělám. Železnou. Ze zlata to dělat nebudu, protože to by byla ztráta času. No, teda spíš. By to nebyl žádný čas, protože to vydrží asi zhruba 15 kusů dřeva. No. Lak malý, tak to tady nechám a nebo z toho vejmu to dočerpám. No, budu potěžit ještě nějaký cobblestone. Tady to mám, aby mi to zombíci tak lehce nerozrazili. No, co bych tady mohl tak říkat zhruba. Čekaj, mám takový možná trošku šílený nápad, pokud mám dost střelného prachu nemám. Potřeba 5. Ne 4. 5. Jak to je tak? Tak, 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 tak. Ano, opisek. Já bych to potěžil pomocí té NDček. Fakt se mi tu to nechce vykopávat tak dlouho. Zkusím tam najít nějakého creepera. Mám zaplou obtížnost, jo mám. Na FPSka vylezli na 90. No, to je zombie, který je fakt platný. No pojď sem. Ty to zase ještě pokračuje, kam si do prčic. Natěžím velice užitečné, ten koslivec odešel. Ale no, došel. No pojď sem. Já ještě spadnu do lavy, ne? Zase. Počkej, to by nebylo výhodné. Odešel. No a vyjasní. Prčit s tebou. Ježišmarja, to je zase tam nějak
Všichni si neškrt. Že nějaký creeper by se hodil, ale ne, aby vybouchl. Zombík zase. Tak miluju ty zombíky. Redstone. Se dívím, že pod ním nebyla láva. Jezus, ty. Ten skeleton po něm střelil. Počkej, bych se měl dohýlovat. S koženým masem. Chuťovka. No, dobré. Počkám, až se mi to trošku zregeneruje. No, to dělej. Tyhle. Ty to na easy tak dlouho dobývá, jo? No, no 2 sekundy, zase budu mít hlad. A, tak to ne, to je fajné. No, to je zábava, opravdu. Ty možná bych tady ty diamanty... Akord. Tyhle, počkej. Tam jak bylo ten spawner, kdybych to ještě našel, tak tam by... Ježišmarja, zas ty... Dobře. No. Ani si neškrt. Kdybych já tak věděl zas, kde to bylo. No i když nepoběžím, bo se mi zase... No. Počkat, to je ten žebřík nahoru, tady. Ten spawner byl, se mi zdá. Tak jak jsou ty pochodně, tak jsem šel rovně. Jo, pak tady, myslím. Ne, tady určitě ne. Jo, přes to, přes tu vodu. Jo, to je ta voda, no. Prčit s pavoukem. No. Tebe celý den. No to bylo lepší než nic. A prd tu je čisto. To je samá láva. No a creeper ani jeden. Ne, že by mi nějak chyběli, ale potřeboval bych ten střelný prach. Zastavím, bo to tu je fakt dost nebezpečné. U těch opuštěných dolů je nevýhoda, že mají hodně pater. Tím pádem na vás můžou kdykoliv spadnout potvory. Je tam je železo. Co mi hodí? No, zničí ten štěrk. No, to se mi povedlo, zase něco. Spadlo do lávy. No nic, no tak já se vrátím. A myslím si, že už jsme lehce přetáhli půl hodinku, takže... Pro tento díl se s váma loučím. Doufám, že se vám to aspoň trošku líbilo, že mi dáte nějaký palec, koment či odběr, budu rád za všechny vaše připomínky a náměty. Samozřejmě zase nevím, kudy jsem přišel. Ještě k tomu bych chtěl nahrávat každý den jeden díl. V jedné sérii bude vždy 32 dílů, ani o jeden víc, ani o jeden míň. Kolik bude sérií, nevím, ale chtěl bych si to tady pořádně užít. Takže se uvidíme zase zítra.
Takže ahoj.